Tak ahoj všichni. OK. Já jsem teď strávila nějaké dny, nějaký čas v takové, řekněme, temnotě, v paralelním světě, kde vlastně už přežili jenom roboti, jenom ta hmota, odpojená od jakéhokoliv tvoření ducha a čistě tvořící skrze mysl. Velice podobný to s tomu světu, který je v tom filmu Matrix, takže až děsivý to bylo. No a chtěla bych tohle video věnovat vlastně knize Zjevení z Bible, jak jsem to i tak pojmenovala, protože to s tím má co dočinění. V knize Zjevení se vlastně mluví o, je to ve 13. kapitole, 16 až 18, o punců vlastně šelmy, což je vlastně současné připravované očkování proti covid. Takže třeba, abyste to věděli, to je vlastně ten punc ty šelmy, je i v tom nanočip, v tom očkování, který právě z nás udělá ty roboty, ten paralelní svět, který jsem vlastně viděla i jsem jakoby strávila nějaký čas v tom vědomí, jak to tam vlastně probíhá. Takže teď v druhé vlně, která nastane skrze koronavirus, budeme přitlačeni ke zdi, velice ke zdi, bude nám nabídnuto, že buď budeme očkováni, anebo nebudeme moc si chodit nakupovat mezi lidi do školy, do práce a tak dále. Takže je to velká zkouška, ale pod tlakem vznikají diamanty. A ti, co vlastně budou očkováni nebo testováni skrze tu tyčinku, která vlastně zavádí čip někam sem, to je ten v Bibli, ve Zjevení, je to vlastně ta značka na čele anebo vlastně do pravý paže, jak bude to očkování vpichováno. Takže tady vlastně z těch lidí, kteří se nechají očkovat, tak se stanou roboti. Do budoucna, věřte mi, ten svět je hodně zvláštní, jsou to prostě tvorové, kteří vůbec netvoří skrze ducha, tvoří skrze mysl, a jsou to opravdu stroje. A musí se živit vlastně jinými bytostmi, vlastně, jelikož to už existuje paralelně teď, je to svět, který existuje, protože není budoucnost ani přítomnost, je to vlastně všechno teď, tak se živí našimi emocemi, tady ty roboti. A právě proto hodně pořád mluvím o tom, o veganství, protože tak jako my se živíme zvířaty, tak oni se zase živí našimi emocemi, těmi negativními. A vlastně tady ty lidé, kteří se nechají očkovat, tak to je vlastně ta hlavní důležitá zpráva, to je ta to je ten punc, ty šelmy. Všechno už to bylo stvořeno. Vidíte, že je to biblický text, který už je tisíce let starý, takže to všechno to bylo stvořeno, všechno už se to ví. Říkám to pořád, všechno je stvořeno. Takže jestli se právě díváte, tak asi jste ty vyvolení, kteří prostě akorát zjistí, že jsou vlastně tvůrci, že jsou bohy, že jsou stvořiteli a půjdou tou jinou cestou. Nenechají se očkovat. Nerozhodujte se prostě ze strachu, ale z lásky. A tam je vlastně ten zakopaný kámen, že se to vlastně děje všechno v nás, takže nám stačí udělat to rozhodnutí, že teda tohle to není náš svět. Já jsem se narodila tady svobodně, budu dýchat bez roušky, nebudu se nechávat očkovat a nic mě nezastaví, jsem připravená na cokoliv. A důvěřovat, a důvěřovat. Nemusíte mi tady věřit, to, co říkám, nikomu nemusíte nic věřit, ale důvěřovat. Protože se na tohle díváte už. A protože víte, tak jste ty vyvolení a nebudete očkovaní. Musíte důvěřovat. Nemusíte, ale ta důvěra je prostě ten klíč. Není to víra, ale důvěra. A proč? Protože v životě se nám děje nás všechno vede k nepodmíněné lásce, aby jsme všechno, i ten starý svět, i ten nový, aby jsme všechno milovali, i to, co nám není příjemné. A my jsme v dnešní době zvyklí
všechno to, co není příjemné, prostě uříznout. Třeba nějakého člověka nám přijde do života je nepříjemný, tak to prostě uřízneme, vytlačíme a jedeme si furt jenom tu naši iluzi, jak je to všechno krásný, teď je to hodně, je to frčí, jako všechno pozitiv, vibe, jupí, úlet někam prostě a všechno to jako vytlačí, to tenhle nepohodlný, tak nic. Takže to nepříjemný vytlačovat a... Ale je to o tom to přijmout a ono už se nám to potom v životě neděje, protože když ty věci se nám dějou, jsou to malinký věci, třeba mě prostě štve něco, co dělá moje dcera, tak se mi to děje, protože prostě tam mám nějaký odpory, protože mě to štve. A když mě to štvat nebude, když prostě budu mít důvěru, že je to tak v pořádku a budu s tím v pořádku, tak se mi to už prostě dít v tom životě nebude. A stejně je to i s tím očkováním, takže tam je ten zakopaný pes, je to v nás prostě. Zakopaný pes? Nevím ani, jestli se to říká. Ale je to prostě v nás. Je to v nás. V každém z nás. Mít tu důvěru a starat se o svý tělo. Prostě nejistý zvířátka. Je to život jako každý jiný, nezneužívat ty zvířata prostě pro nějaký produkty, je tam hodně energie, skrze to člověk dostane, prostě když už pak vlastně nemusí na druhé straně vysávat právě tady ty bytosti, které jsou vlastně roboti, protože už na ně pak nemůžou, protože je to prostě se to děje v rámci rovnováhy ty zvířata a oni. A takže se postarat o svý tělo a důvěřovat prostě, aby jsme vlastně to tělo vlastně převibruje s náma do toho nového světa. Takže mu naslouchat a důvěřovat, že se to všechno děje tak, jak má, a milovat to všechno tak, jak to je. Tak jo, čau.